Barbora Tylová, produktová ředitelka Mastercard. České firmy se musí připravit na větší nároky na ochranu dat a informačních systémů. Nové nařízení se dotkne hlavně těch, které jsou součástí kritické infrastruktury státu a klíčových oborů. Jsou ale na přísnější pravidla všechny firmy připravené. Je na trhu dostatek odborníků. A co všechno už kyberzločinci dokáží prolomit, sledujete Spotlight Plus. Rozhovor vznikl ve spolupráci se společností Mastercard. Dobrý den. Dobrý den. Stále platí, že kyberzločinci jsou často o krok napřed před ochrannými systémy. Zmiňovali to, dejme tomu, často i třeba policisté, kteří vyšetřují hackerské útoky, že prostě mají vždycky trošku náskok. Bohužel tomu tak je. Nemyslím si, že to platí ve 100% případů, ale ti útočníci jsou velmi zdatní, velmi chytří, využívají technologie, využívají umělou inteligenci a vlastně je to jejich koníček, je to jejich vášeň, takže se snaží být vždycky o krok vpřed. Je možné se vůbec v dnešní době tvářit, že firma, veřejná instituce, úřad, nemocnice bez pořádné kyberochrany je stále ještě v bezpečí? No, to je velmi dobrá otázka. My, když jsme dělali vlastně náš průzkum už druhým rokem, který děláme na téma kybernetické bezpečnosti vlastně napříč společnostma, velkýma, malýma, včetně nějakých společností ze státní správy, jak v Čechách, tak na Slovensku, tak z těch průzkumů vyplývá, že ne všechny firmy se tím zabývají, což je trošku překvapivé. A je to i důvod ten, že je spousta firm, které ten útok nějakým způsobem ještě minul, nebo se mu ubránili a nebyly tam žádné velké škody. Takže vlastně ta priorita být zabezpečen proti kybernetickým útokům není až tak velká. Ale pravda je, že čím více blížíme i platnosti té nové regulace vlastně od ledna roku 2025, tak vlastně i ta regulace hodně pomáhá tomu, aby ty společnosti se to začaly uvědomovat a aby to začaly řešit. To znamená, řada firm se to stále ještě učí, anebo ještě ani třeba nebere ten problém tak vážně? Některé firmy se to stále učí a překvapivě v tom loňském průzkumu nám vyšlo například, že 40% ještě o té regulaci ani neslyšelo. Letos už to bylo mnohem míň, takže čím více to blíží, tak tím více se firmy tím začínají zabývat. A ono to tak je, že čím více vám blíží nějaký datum, tak víc energie využijete na to, abyste splnila ty předpoklady, které splnit musíte. Ale pokud se bavíme třeba o menších firmách, tak u těch malých firm to pořád ještě není priorita. A je to otázka peněz, je to otázka zdrojů a je to otázka vůbec odbornosti, které ty malé firmy mají. A mnohdy se domnívají, že jich se kybernetický útok netýká. A to si myslím, že je právě jádro toho problému. My jsme teďka nedávno dělali vlastně pilot, nějaký projekt děláme s malými společnostmi a v oblasti e-commerce. A snažíme se jim vysvětlit, že i pro ně je kybernetická bezpečnost důležitá. Jenomže oni tím, jak fungují, jejich cílem je primárně prodat ty produkty a ideálně být ziskový, ale oni si neuvědomují, že na ně může také útočník zaútočit a oni nevědí proč. Oni třeba si neuvědomují, že mají spoustu dat, které jsou zajímavá pro útočníky. A co tam je hodně důležité, že jsou článkem nějakého velkého řetězce. A v podstatě, když vy jako malá firma budete spolupracovat s nějakou velkou společností významné infrastruktury, ten útočník si to dohledá. A on si pak najde cestu přes vás, jako přes tu malou firmu a přes vás nějakým způsobem zaútočí na tu firmu velkou. Z kyberkriminality je teď obrovský biznis. Uvádí se, že dosahuje v řádech na tom globálním trhu až bilionu dolarů. Není to přehnaný odhad, z čeho vůbec může takový odhad vycházet? Určitě to přehnaný odhad není. Vlastně i ty naše čísla, které máme k dispozici na globální úrovni, jsou tady v těchto řádech, přesně jak říkáte. A tam jsou vlastně náklady dvojího druhu. Jednak náklady, když vám útočník poškodí vaši infrastrukturu, to vás potom stojí peníze, abyste tu infrastrukturu odblokovali, pokud vám je zablokuje, abyste našli nová řešení. A potom je to takzvané výpalné, že vlastně v případě například ransomware útoků a vlastně oni vám řeknou, pokud nezaplatíte, tak my vám ten škodlivý software, který jsme vám tam nějakým způsobem dali, tak my ho neodstraníme. Takže vy si pak vybíráte, jestli teda budete čelit tomu, že zůstanete mít zablokované systémy a nebudete moci fungovat, jako se to stalo třeba u nás nemocnicím v České republice, a nebo jestli zaplatíte výpalné a budete mít možnost pokračovat dál. Ale i když zaplatíte výpalné, tak ti hackři si to mezi sebou řeknou. A udělají to příště znovu, nebo to udělá nějaká jiná skupina a už vlastně budete na seznamu firem, která je ochotná to výpalné zaplatit. A právě tenhle problém placení výpalného, to se objevuje i v tom českém prostředí?
Přiznám se, že my úplně ty statistiky nemáme, protože vlastně my nejsme společnost, kterým by měl někdo tady tyhle věci a případy reportovat. A tím, že ta regulace stále neplatí, tak je spousta firm, které si tyhle informace nechávají pro sebe. Uvidíme, co se stane v okamžiku, kdy začne vlastně ta nová regulace platit, kdy vlastně ty firmy budou povinné hlásit kybernetické útoky. Takže možná má více informací NÚKIB. Nemyslím si, že asi tyhle informace by zveřejňoval. My ty informace nemáme v tuhle chvíli. Buďme ale konkrétní právě v tom vašem oboru. Co všechno se odehrává v temných zákoutích vašeho sektoru? Když se budeme bavit o tom, o co jde hackerům, o co jde útočníkům? Co je hlavní cíl? Obrat lidi o peníze, nabourat tu strukturu. Já to popište asi nám to. Zjednoduším, protože je to strašně moc. Tak já bych začala vlastně vůbec, pokud se bavíme o Mastercardu, tak primárně je to transakční biznis, jsou to platby kartou. A už v oblasti plateb kartou ten útok může znamenat například, že vám někdo odcizí vlastně údaje o platební kartě, to znamená těch 16 čísel na kartě, je to CVV kód, je to platnost karty. A pokud tuhle informaci získá, tak vlastně vaši kartu někde zneužije, něco si nakoupí. Ale můžeme jít vlastně ještě dál, protože my nejsme jenom u plateb kartou, ale vlastně provozujeme celý ekosystém, který je propojený velmi úzce s bankami. A u bank je to o tom, že zakládáte svůj účet, bankovní účet u banky, který je nějakým způsobem provázaný s tou platební kartou. Máte tam nějakou svoji identitu digitální, takže tam může dojít k tomu, že vám někdo odcizí. A vlastně v okamžiku, kdy vám odcizí identitu, může to být, já nevím, číslo občanského průkazu, může to být rodné číslo, cokoliv dalšího, nebo e-mailová adresa, adresa bydliště. Vlastně všechny ty údaje může nějakým způsobem zneužít, protože vám ukradne celou tu identitu. A vlastně díky tomu vezme si půjčky a nějakým způsobem zneužije vaše data, prodá je. Takže je toho opravdu strašně hodně, celá řada jakoby věcí, které se můžou. A jaké nové cesty, jestli se dají popsat, si právě kriminalita v tom digitálním prostředí, v tom vašem oboru našla v posledních, dejme tomu, letech? V té oblasti plateb kartou, tak jednoznačně je to takzvaná, my tomu říkáme tokenizace. Abyste to měl like představit, tak vlastně jde o to, že pokud vy platíte kartou, tak v tom starém způsobu, řekněme, vlastně celým tím ekosystémem platebním se posílalo v datech číslo vaší karty, včetně nějakého CVV kódu, datum expirace a podobně. A vlastně byť je celý ten ekosystém zabezpečený, tak by se mohlo stát, že ta data někam uniknou u obchodníka, někde vůbec v průběhu přenosu dát, na straně banky, kdekoliv. A vlastně, abychom tady tomu zamezili, tak v současné době ten trend je takový, že používáme takzvanou tokenizaci, což je vlastně zašifrovaný údaj o vaší platební kartě. To znamená, že není identifikováno, která přesně karta to je. Která karta to je, ví pouze Mastercard a ví to banka. Takže vlastně vy, když budete platit uloženou kartou, která je tokenizovaná, nebo Apple Pay, budete platit Google Pay nebo Click to Pay, tak to je vlastně prostředí, které je zabezpečeno tak, aby vlastně to číslo karty navenek nemohl nikdo zneužít. To mluvíte o té ochraně a jaké nejnovější nástroje právě využívají kyberzločinci? Pokud můžete, chápu, že se asi ne úplně vždy hodí prozrazovat jejich způsoby a taktiky, ale předpokládám, že se tím musíte zabývat. Určitě se tím zabýváme. Úplně ten nejčastější způsob je takzvaný phishing. A je to úplně jednoduchý způsob, kde vlastně vám pošlou e-mail nebo vám pošlou SMS zprávu a vlastně nutí vás k tomu, abyste své údaje někam zapsala a zadala. A většinou to dělají takovým způsobem, že na vás vyvíjí tlak, že je potřeba to udělat rychle. A vlastně tu vaši pozornost úplně odvedou jiným směrem a vy v tom případě jim ta data zadáte, dáte, i když nechcete. Typický příklad, kupujete něco na bazaru nějakém, nebo prodáváte, ono je to de facto jedno. U toho prodeje je to ještě více sofistikované, že vlastně vy prodáte zboží a ten, který nakupuje, na druhé straně vlastně ten útočník, který se rozhodl, že vám nějakým způsobem zneužije vaši platební kartu, tak místo toho, aby vám poslal nějaké informace, že to chce poslat přes nějakou kurýrní službu, tak vám přímo pošle link a řekne, chci to poslat přes tuhle kurýrní službu, tady klikni, tady zadej své platební údaje, zadej číslo karty a já ti na tu kartu pošlu peníze. Což vlastně v praxi takhle nefunguje. Většinou buď dopravu platí ten, který kupuje, anebo se platí nějakým jiným způsobem. Ale vlastně naléhá na vás, doprava je rychlejší, bude levnější, tak prostě klikni tady, zadej číslo karty a vlastně oni si vezmou ty vaše údaje a potom může
nemůžu někde jinde. Takže to je jeden konkrétní příklad, velmi často opakovaný. Nebo před Vánoci vy ani nevíte, kolik balíčků jste si objednala, nakupujete na internetu a přijde vám vlastně SMS zpráva, kde vám řeknou, ano, Česká pošta má váš balíček, ale potřebujeme, zaplaťte za něj, nebo vám ho nedoručíme. Vy kliknete, zaplatíte, oni si vezmou z toho platebního formuláře údaje o vaší kartě. A karta je tam, kde by být neměla. A přestože se o tom ví a mluví se o tom v médiích, tak se děje, že to prostě lidé neprokouknou, že tam ty údaje zapíšou, pošlou, co hraje roli, nevědomost, stres nebo nějaká opravdu důvěra, že lidé ještě pořád nechápou, že za tou branou může být úplně někde jiný. Je to vlastně tam několik faktorů. Je tam ten tlak vlastně na čas, ten stres, kde vlastně konkrétně třeba před těmi Vánoci máte spoustu starostí, řešíte spoustu věcí a vlastně ani nad tím nestihnete tak přemýšlet, jestli opravdu ta SMS nebo ten e-mail, který vám přijde, jestli je důvěryhodný. A pak je to opravdu velmi pokročilé nástroje těch hackerů, protože my jsme zrovna tenhle týden zkoumali jeden e-mail, který přišel, tvářil se jako, že je e-mail od velké české banky. A vlastně tím, jak se tím hodně zabýváme, tak jsme ho hodně zkoumali a v podstatě kromě hlavičky, kde bylo napsáno jméno tečka příjmení, místo standardní oslovení třeba paní Barboro nebo něco v tom smyslu, tak vlastně veškeré další komponenty toho e-mailu se tvářily jako stránka té dané banky. Byla tam hlavička, byla tam patička, byl tam jeden link, který právě odkazoval na podvodnou stránku, ale vlastně ostatní prolinky v tom e-mailu směřovaly na původní stránku té banky. Jo, takže vlastně oni si s tím dají opravdu velkou práci a dokážou ty e-maily a SMSky sestavit tak, aby při běžném shlédnutí těch e-mailů si toho ten člověk nevšiml. To znamená, je ta práce hackerů, práce v uvozovkách, více sofistikovaná, více třeba i organizovaná, než tomu bylo v minulosti? Určitě je organizovaná, protože vlastně jeden samotný hacker by to možná dokázal, ale dokázal by to dělat tak sofistikovaně. Ty lidi hodně spoléhají. Já úplně nechci říct hloupost, ona je to někdy neznalost nebo nevědomost. Ty lidi si opravdu neuvědomují, že tady tyhle věci by měly kontrolovat. A opravdu to mají vypracované tak, že spoléhají na to, že v rámci toho nedostatku času a informací, které ten daný člověk má, tak velmi, velmi rychle naletí. Ale ono se to stává, například my máme v rámci naší IT bezpečnosti interní, tak máme tady simulované phishingové útoky. A vlastně tím, jak jsme hodně vycvičení, víme, že každý měsíc nám minimálně jeden nebo dva přijdou, tak opravdu pravidelně sledujeme ty e-maily, jestli je to phishing a není to phishing. A někdy je to postaveno tak, že i my, vlastně, co se tím zabýváme, tak občas někdo z kolegů naletí. A je to hlavně v okamžiku, kdy máte, já nevím, máte pracovní den, máte obrovské množství schůzek, máte obrovské množství mailů a chcete všechno stihnout. Řešit. A přijde vám nějaký e-mail typu třeba, jakože váš nadřízený vás žádá, nebo vám sdílí nějaký soubor, abyste tam něco doplnila. A opravdu se to tváří, jakože vás pozve třeba, já nevím, z Teamsu nebo od několik na dozdíleného úložiště, abyste něco doplnila. Ale je to phishingový útok a v té rychlosti to neodhalíte. Takže to jsou ty techniky, které oni hodně používají. Riziko kybernetických útoků předpokládám nepoleví s nástupem.